Víte, podle původních plánů hradu to byl ve zdi nádherný oblouk. Sir Roger mohl projít ven a kolem hradního příkopu. Máme za úkol ho obnovit, aby jim lidé zase mohli procházet. Ale já všude vidím jen zkroucené větve stromů. To je naše první práce, Maxi. Musíme vyčistit obě strany zdi. Takže půjdeme čistit. Teď se s námi seznamte s tou bezvad skupinou. Práce hodně zastane, jsme šťastnou rodinou. Pojď a zatleskej, jsme tým, pojď a zatleskej. Když se dáme do práce, starosti pominou. Jsme prostě tým, nejlepší ze všech, to vím. Tady, to je staré podloubí. Vidím samé kamení, no a další kamení. Tady můžeš vidět tvar oblouku, Maxi. Aha. Tohle jsou původní kameny. A těmito novějšími někdo před lety zahradil postranní vchod. Proč to udělali? Třeba kvůli drakům? Nebo čarodějnicím? To asi ne. Draci a čarodějnice jsou jen v pohádkách. Fakt? Co je to za zvuk? Je to snad drak? Vychází to z té sochy. Je živá! Ne, je to jenom pan Moudrý. Doufal jsem, že je to drak. Dobrý den, pane Moudrý. Dobrý den, pane Moudrý. Dobrý den, pane Moudrý. Zdravím všechny. Co pak tady děláte? Hledám tady zakopaný poklad. Zakopaný poklad? Ano, je to můj koníček. Tenhle detektor kovů najde vše kovové, co je zakopané v zemi. Může to být mince, zlatá koruna. A uzávěr láhve? Může ho najít, pane Moudrý? Ano, najde i uzávěr láhve. Ale co tady hledám já, to je starý stříbrný štít. Stříbrný štít? Co to je? Co pak jste neslyšeli legendu o stříbrném štítu? Ne. Tak, Sir Roger z Fixhamu byl nejlaskavějším a nejstatečnějším rytířem v celé zemi. Král ho natolik obdivoval, že nechal vyrobit tuhle sochu. Sir Roger jede na svém oblíbeném koni a drží